49, jedna poprvé. Jsme v krásném prostředí zámku Loučeň, to je pro herce vždycky svátek, být v krásném prostředí, ještě mít na sobě kostýmy. Je teda pravda, že nás to trošku mate v tom slova smyslu, že jsme takový jako sešněrovaný a to my musíme jít hodně proti tomu, protože když se přidá to prostředí, ještě bude ten kostým, tak to naopak jako nesmíme jako podpořit nějakým jako hereckým patosem, naopak je to v podstatě takovej modrej kot, akorát dobovce. Respektive nebudem operovat, ale ten přístup k tomu musí být stejný. Jste můj nový nájemník? Já jsem Damián Karel Ludvík, dědičný princ z Baden-Baden. Já hraju šlechtice dědičného prince. To skýtá spoustu jako hezkých příležitostí vzít díky mojí postavě diváky do těch šlechtických budoárů a prostředí, takže v tomhle tom je to určitě zajímavý. A samozřejmě je to taky příběh o velké lásce, takže budu Damiana potkávat hezké ženy, respektive jedna z nich, Emma Smetana, tak na to se moc těším. To je příjemné natáčení, ne? Je teda pravda, že ještě trošku nervózní to natáčení, ale to každý ten start toho nového projektu sebou nese takový jako očekávání a to, že chceš, aby to dopadlo dobře, ta zodpovědnost a tady tyhle ty věci, takže člověk je ještě trošku takový jako nervózní, no. Máš krásný kostým, jak se ti v tom pohybuje, jak se ti to líbí? Je to prostě originál. Je to z Barandova, z Fundusu, takže máme na sobě opravdu jako krásný filmový kostýmy, za to jsem moc rád a navzdory tomu se v tom hejbe hezky. Kostymérky mi povolili švy, abych se mohl hejbat, takže je to dobrý. Je fakt, že v té době asi nebyly takový urostlý ty chlapy. Ty máš pocit, že jsem urostlej? Ježíš, to je milé. Hele, nevím, tak já trošku to, jak se tomu říká, vyfouknu, jo? Uvidím. Uvidím. Ne, hele, nevím, já myslím, ale nebyli možná byli urostlí, chutnalo jim víno, papali, takže já myslím, že pokud nebyli urostlí, že by zvedali něco, a když určitě taky, to my nevíme, nějaký dřevěný činky třeba. Máš krásný účes, vlny, jak se v tom cítíš, jak se ti to líbí? To je nasazovací paruka a je tam taková vychytávka, není to přilepený, ono se to dělá vždycky mastixem a jsou tam taky jako oboustranný lepky, takže to drží na nich, mám tady jednu takovou pinetku. Dokázal bys si představit žít v té době? Já jsem si hrozně přál hrát v dobovce, respektive já to období mám rád, to období toho Casanovy a Itálie a to rokoko, to je, bavilo mě vždycky na to koukat v televizi, čít si o tom, takže nevím, jestli úplně žít, protože v té době taky to nebyl úplně jednoduchý život ve chvíli, kdy, hlavně nebyly sprchy, že jo, to já bych asi nepřežil. Já musím sprchu minimálně dvakrát denně, takže oni se koupali jedenkrát za týden a to byl, mám pocit, svátek, takže myslím, že to nebyla úplně voňavá doba, takže asi jako ne. Jaké je tvé nejoblíbenější pohádka? Napadl mě Tarzan, ale když budeme mluvit o těch českých, tak mám samozřejmě rád Tři oříšky pro Popelku, Nesmrtelná Lipuška Šafránkova. Takže víc mě nenuť přemýšlet. Proč by se měli diváci dívat? Protože je to projekt, který tady nebyl, je to zajímavý takový český fantasy seriálový. Myslím, že se taky můžou těšit na oblíbené známé tváře a samozřejmě na velkou lásku, na koníky, na krásný historický prostředí. Myslím si, že těch důvodů je spousta a doufám, že si každý z diváků najde ten svůj. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.